Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Špilerová a Králík Rambo. Lenka Špilerová je chovatelka králíků, ale protože s nima dělá zvláštní disciplínu, zejména pak s Rambem, což je skok. Dálky. Ale on specialista je na skok do dálky a je v tom mistr republiky, jestli se nepletu. Evropy. Evropy. Ano. On je mistr Evropy ve skoku dalekým. Ano. Rambo. A tady jsou další kluci, holky. Kluci. Kluci, tady budeme mít trávníček, aby jsme si zaskákali. A teďko by mě zajímalo, kolik skočil Rambo? 265 cm ve skoku do dálky. 265 cm. A světový rekord ve skoku dalekém jsou 3 metry. No, čili on je kousek. No, dalo by se to tak říct. Od světového rekordu. Dobře, a vy ho cvičíte nějak? Nejen Ramba, všechny? Všechny králičky. Můžeme se podívat ještě na ty další? Samozřejmě. Já vám podržím Ramba, zatím dejte ho semhle. Tak pozor, ať vás nekousne. On kouše? Tak. Ano. No. Pane Babiš, můžete ho podržet? Tak, nějakýho hodnýho bych si vzal já. Tohle je kdo? To je Snížek. Snížek, ten je hodnej? Jo, ten je hodnej, ale taky mu nedávajte takhle prostě přes předpusu, taky by vás mohl kousnout. Taky mohl. Paní Regino, nechcete jednoho králíčka? Ne, tak dobře, tak tohle je Snížek. No, a tamhle máme? Tak tohle to bude Black. To je Black. Ano. A teďko ještě mě přitom řekněte, Rambo teda skáče nejvíc do dálky, a co tyhle Snížek třeba? Snížek, tomu je 6 let, s tím skáču již 4 roky. 4 roky. Ale to je taky trošku lenoch, takže... Trošku lenoch, jo. Ano. Snížku, proč nechceš skákat? A tohle je kdo? Tenhle se jmenuje Black, je to plemeno to je Black. Třísloví černý a na výstavě měl čestnou cenu. Takže se povedl docela. To je do barvy. To je do barvy, ano, je to elegantní. A dobře, ale skáče teda nejlíp do dálky Rambo, Snížek je lenoch, Black. Black, ještě větší. Ještě větší lenoch. Ano. Jo. A... No a jak dlouho to s nima zkoušíte, tak proč toho lenocha jako nevyměníte? Moje maminka je tak hodná, že ho nechce prodat. A já bych ho jako prodala, protože pro mě vlastně není k ničemu. Jo, vy jste ta mladá generace, čili tam byste si... Pane Babiš, je to mistr republiky, jo? V Evropě. V Evropě. Jste člen EU. No, teď na něj máte tohle, tak. Pojďte sem, Lenko. Nebojte se, musíte teďko, pane Babiši, trošku přitáhněte. A Lenkovi si rychle sedněte, tak a už je to dobře. Když tak ho můžete. No, a tenhle ten, taky lenoch teda. Tenhle ten je zrovna dobrý, ten skáče do, vlastně skáče dobře do výšky. Do výšky. Ten skočí 80 cm a skok, světový rekord ve skoku do výšky je 1 metr a český rekord je 90 cm. No čili, to je kousek taky od rekordu. A vy je teda speciálně cvičíte na to, trénujete nějak? A jak? No, tak ze začátku prostě, když učím toho králička, tak jedno přenesu ho přes tu překážku a vlastně ten králiček si uvědomí, že by asi přesto měl přelézt, tak postupně si vlastně... No takhle, jinak do ní narazí a zjistí, že ho to bolí v čumáčku, tak... Přesně tak. No tak ale, že bychom si to ukázali trošku taky. Jo. A ještě mě řekněte jednu věc, to je taková delikátní ještě než toto, jako... Rodina nebo doma, jíte králíky taky? No, normálně nejíme, ale třeba když jsme byli na jedné chovatelské akci, tak jsem si dala králíka a co dobrý. Jo, jako konkurenčního skokana jste si dala ráda, jo? Že jste oslabila družstvo soupeře. No, nějak tak. No ne, mě napadlo, že když třeba, pane Babiši, je to mistr Evropy. No jo, tak jestli se značí. Já jsem vám dal nejlepšího králíka. No, ale tak, Lenko, s kým bychom to šli vyzkoušet? Kdo skáče do výšky? Charlie. Já bych se vzala s dovolením takhle Rambovo vodítko. Sice nevím, jestli to dopadne dobře, ale... No. Já, co kdybych Snížka nechal na stole?
On tak... vypadá, že dlouho se nebude hejbat. Počkej, Snížko, jak tě takhle posunu? A Snížek, jak těžítko, to tady můžu nechat, ne? Jo, a ať nespadne. No ať nespadne, nespadni! Ne, tak já ho radši vezmu, hele. No, budu mít čaty jako Snížek, no. A teďko teda, že bychom si to ukázali, tak... No tak, ale pozor, Rambáč ten na to jde, no jo, tak to je něco, ale Rambo na to jde jako, ne, to není Rambo. To je Charlie. To je Charlie, Rambo má tamhle, nechcete si to, pane Babiš, zkusit? No si ne, já se budu dívat. No v politice to budete potřebovat. No a teď třeba to zkuste s tímhle. Já podržím tohohle. No a já se zdravý, když Snížek třeba nechce, jestli jako, jak chtí se na to pomůcky. Skáču vám krásně. Jo, co když takhle nejde, co se dělá? On nepůjde, musíte jít za ním. Musím jít za ním? Jo, přesně tak. Já budu dělat to, co Zeman. Máš jako hodně líní králíci obecně? Jak který, opravdu. Tady Charlie se třeba, nevím teď moc, nevím, ale jinak se strašně bojí. Tady ten Black, to je strašný magor. Jak se to projevuje, že je magor? No tak třeba, když ho položím na zem, tak se nebude chvíli hejbat, potom zjistí, že leží na zemi, takže se může hejbat. Potom zjistí, že vedle kolem něj je tráva, tak začne žrát. Potom zjistí, že před ním je překážka, tak by to mohl přeskočit, jenže pak zjistí, že ho to vůbec nebaví, tak se před ním otočí a je mu úplně jedno, co po něm chci. Hmm, tak on měl možná nějaký nervový otřes v dětství. To je možný. No. Nebo se podepsala to jeho, jak je docela hezký, tak vlastně no. Tím, že je hezký, tak zase nemůže být chytrej. Takže... Jo, takhle. To rád slyším. Lenka Špilerová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a když se budete dívat, bude to hodně prima.